A v této chvíli se s námi můžete v přímém přenosu podívat do vesmíru. Astronauti z amerického raketoplánu Endeavour totiž zahajují čtvrtý a poslední výstup do volného prostoru. Poslední při této vesmírné misi Mezinárodní kosmické stanici ISS je dokončit náročnou opravu soustavy solárních panelů. Musí ještě vyměnit ložisko u posledního ze 6 panelů. Největší kus práce ve volném prostoru odvedli kosmonauti při třetím výstupu, který trval bez několika minut 7 hodin. Podle záznamu NASA byl tento v pořadí už 117. výstup za desetiletou historii výstavby a rekonstrukce Mezinárodní kosmické stanice vůbec nejdelším pobytem mimo kosmickou loď. V historii ISS pracovalo ve volném prostoru více než 80 kosmonautů. Kromě Rusů a Američanů se na projektu podíleli například i astronauti z Japonska, Kanady, Německa, Francie a Švédska. Celkem se tam vystřídalo 167 kosmonautů a expertů z 15 zemí, včetně 6 vesmírných turistů. Výprava Endeavour na orbit byla plánována na 15 dnů a chýlí se ke konci. Raketoplán dopravil na stanici ISS 7 členů posádky a náklad 14,5 tuny. Ve vybavení stanice teď už nechybí nové spací komory, toalety, stroje na cvičení, ledničky a nový systém pro čištění a recyklaci tekutin. Od této mise bude moci obývat mezinárodní stanici stálá 6členná posádka. Do této doby tu bylo místo pro pouhé 3 kosmonauty. Z televizních kamer, které sledují poslední výstup kosmonautů před návratem raketoplánu Endeavour, je vidět, v tuto chvíli tady ne, ale měla by být vidět naše planeta, je vzdálená 340 kilometrů. No a ještě dodejme, že ambiciózní program výstavby a modernizace Mezinárodní kosmické stanice by měl být dokončen v roce 2010. Jeho celková hodnota se odhaduje už na 100 miliard dolarů.